Tady jsem šťastný, tady to mám rád, tady jsem doma. Všichni řečníci se už na tebe nesmírně těší. Tak samo já i celý organizační tým. Protože už za pár dní se uvidíme přímo fyzicky na našem druhém setkání klubu Patriot. A na co vše se můžeš těšit? Oproti prvnímu setkání jsme zapracovali hlavně na doprovodném programu. Takže můžeš se těšit na vernisáž, která bude s fotek jen ty a další naši fanoušci nám posílají na Facebook. Dále to budou další projekty, které posouvají Moravskoslezský kraj dále a které tam chceme ještě více zpropagovat. A v neposlední řadě to bude zbrusunová iniciativa pod hlavičkou Patrioti MSK, jenž právě tam chceme spustit a veřejně prezentovat. Takže to jsou důvody, proč by si určitě neměl chybět. Takže zaregistruj se a přijď mezi nás, mezi úspěšné prezentátory, mezi úspěšné vystupující, mezi proaktivní účastníky a odnes si zajímavé kontakty a hlavně inspiraci pro své vlastní podnikání, zaměstnání nebo nějaké projekty, které máš právě teďka na starosti a které vytváříš. Takže přijď 1.4. mezi nás a posouvejme Moravskoslezský kraj spolu dohromady.